Čau, já jsem Toby. Dneska jsem si vzal mou GoPro kameru, připevnil jsem si ho na svou novou helmu, takže dneska to bude spočívat v tom, že začnu tady na takovém vyšším místě vesnice a pojedu až dolů. Takže startujeme, já jsem si dneska zapomněl rukavice, takže doufám, že mi neomrznou ruce. Je zase klasicky pár stupňů pod nulou, takže to bude mrazivá jízda, ale teď už vyrážíme. Takže tady odbočím na tenhle chodník. To jo. Tady skok. Další. Ježiši. Tady hodně prudký schody. Jsem málem štrechnul šlapátkem. Tady další drop. Tady bacha, tady nevím co je. Jo, dva schodky. Jo. Tady to je taková enduro pasáž, to jo, tady kamenej drop, další schodky a tady jsou takový už další schody, tady bacha, nepojede auto, dobrý, auto nejelo a pokračujeme dál, takže tady si dám drift. Tady skočíme. Jo. Tady jsou schody, tak ty si zkusím vyjet. Trošku to rozjet. Ještě kousek, ještě. Jo, jsem nahoře. A pokračujeme dál. Takže, tady další skok nějaký. Jedu. Další skok. Přes obrubníky. Nevadí. A tady si dáme na chvilku pauzu. Takže dal jsem malou pauzu na malou snídaní. Takže zapnu batoh, pokračujeme dál. Tady je skok. Tady to trošku rozjedem. Tady další skoky. To mě baví. Každopádně tenhle YouTube kanál se začíná pomalu blížit 1000 odběratelů, takže já doufám, že to bude co nejdřív. Mám připravený už docela dobrý speciál, za každý odběr mám radost a snad dáme těch 1000 co nejdřív, takže to bylo k odběratelům a teď už pokračujeme v naší projížďce. Tady ta tráva jde úplně cítit, jak je celá zmrzlá. No, pomalu přijíždíme k dalšímu místu, kde dneska se zastavíme. Jo, jsme tady skoro. Čau ovce, jak se máte? Tak to se máte asi dobře. To jo, tady už i větší. Čau. Tak čau ovce. Teď se tady hlavně musím otočit, abych nespadl do té vody, dobrý? A jedu. No, ale teď už dojíždím na úplně poslední místo za chvilu, kde už to dneska ukončíme. Každopádně tohle není, myslím, jako první video tohoto stylu. Myslím si, že bych takhle mohl natáčet i třeba v jiných městách, v jiné vesnici. Že bych vždycky takhle jako vzal kameru právě na helmu a něco takhle natočil. Mně se to zdá docela dobrý nápad. Takže to asi není poslední díl tady. Takovéhle, jak to říct.
takovéhle projížďky. Teď už budu skoro v cílové destinaci. No, tady bych taky mohl někdy nějaký video zkusit. A já to udělám hnedka. Takže bych to sjel takhle. A tady bych to asi radši slezl, protože zkusím si to tady jenom sjet a tady zastavím. Snad nespadnu. Snad to nebude namrzlý. To bych letěl hnedka. To je docela výška tady. Jo. Tak opatrně. No tak. To jsem měl docela strach. Tak jo, tohle už je konec. Dneska to bylo super. Mně se to líbilo. Byli jsme na docela hodně místech. Byla to docela super jízda, až na to, že já jsem si zapomněl ty rukavice, takže moje ruce jako zažili něco, co zatím nechtěli. A teď vám jenom řeknu takovou věc, že jsem si zařídil Instagram, takže kdo má Instagram, tak stačí napsat Toby podtržítko na podtržítko kole a dávám tam občas nějaké třeba úryvky z natáčení videí, co normálně na YouTube takhle neuvidíte. A občas tam dám i nějaké fotky a tak dále. No, ale to už bude dneska konec, tak zatím. Čau!